Umíš si představit, že by jel ještě na takový ten klasický zájezd s cestovkou? Že by si to objednal jedním kliknutím a on nic se nestaral? No jasně, to je dokonce můj velký sen. A já jsem chtěl už jasně teď v volný září, tak jsem se chtěl někam vydat s cestovkou. Říkal jsem si, že by byl úplně ten nejvděčnější. <laughs> nejvděčnější klient. Mě to, to vždycky byl včas a říkal bych, že to je super, že se o nás staráte takhle hezky a, a vy tomu tak rozumíte těm pavátkám. Úplně bych byl vděčný, protože vím, jak je to jako blbý být ztracený v tom cizím městě. Takže jo, určitě si to dovedu představit a přijde mi, že podobně jako jsme mluvili o to v rozdělování na my a oni v naší společnosti a na to jako Praha versus zbytek republiky a já nevím, lidi pracující v ve státní správě versus živnostníci a tak dál a tak dál, tak se to projevuje tohle kádrování trochu i v tom cestování, že spousta lidí, kteří cestují, tak říkají, no a tohle toto je jediný správný způsob, jak cestovat. A to poznáte ten pravej Nepál. A teď mě to přijde jako takový kliše, no pravý, pravý, Nepál. Vždyť Nepál je jako všechno, co je v Nepálu. No stejně tak je pravý Nepál ta turistická část Kathmandu. Vždyť to leží mm -hmm. v té zemi. Jako i tohle je ten pravý Nepál teď. Pravá Praha je i to, co se děje na staroměstském náměstí. Tam není žádná pravá a, nepravá Praha. Prostě jako Praha je tak, jak je. A, a, a moc mě to nebaví, to co kádrování mezi cestovatel má. jeden říká, no to prostě, to je s tou cestovkou, to nemůžeš vůbec, to, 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 vůbec nepoznáš tu zemi, jaká je. pro spoustu je to jediná možnost je s cestovkou. Můj rodiče taky jezdí s cestovkou, protože mají nějaký kamarády, který mají nějakou mini a vždycky se vyskladají na ten autobus, jedou někam. No a mě rodiče nemluví dobře anglicky, no tak by se nevydali na tu Madeiru sami. Tak musí jet s někým, kdo anglicky umí a přijde mě super, že se tam vydají nějakou mini proč by to nedělali. Takže nemám moc rád tohle rozlišování, jako kdo cestuje správně a kdo cestuje špatně, protože mě to přijde úplně zbytečný. Myslím si, že je důležité to rozdělovat jenom na to, kdo cestuje slušně a neslušně. A cestovat slušně znamená cestovat s respektem k těm zemím, který navštěvu, cestovat s tím, že se snažím v těch zemích chovat tak, abych nikoho neobtěžoval a že se tam snažím utratit nějaký peníze, což je pro mě čím dál jako důležitější téma, protože ty chudé země nejli podpoříš, takže tam utratíš své peníze. A když cestuješ loukost do Nepálu, tak seš tam úplně na nic, těm Nepálcům. No a neslušné cestování zase jako bez toho respektu a, a tak. Tak to je jako jediný cestovatelský je kádrování, který mně přijde, že má smysl dělat. Jinak to rozdělování nemám moc rád. Mám, mám rád spíš ty jednotlivosti, než tyhle ty jako generalizace a rozdělování na ty skupiny.